Tak já se pokusím odpovědět, nicméně v této chvíli neschvalujeme žádost o dotaci ani obsah projektu, ten jsme schvalovali v roce 2010. Druhá věc je, netuším, proč si Sdružení Krušné hory Západ kupuje počítač bez monitoru. To je věc rady Sdružení Krušné hory Západ, případně valné hromady Sdružení Krušné hory Západ. Stejně tak netuším, proč si Sdružení dělá upomínkové předměty za 72 tisíc. Na to vám neumím odpovědět, můžu vznést dotaz, co tam konkrétně bude, pakliže byste jako zastupitelé to požadovali. Já to jenom doplním, samozřejmě Krušné hory Západ, do kterého do tohoto sdružení přispívá, tuším částkou 110 tisíc korun město Ostrov každý rok, tak má nějaký svůj rozpočet a na to, aby mohlo mít svoji administrativu, kancelář, a víte dobře, že tam vlastně to Krušné sdružení vede paní Krajcová, tak samozřejmě potřebuje i nakupovat některý tento materiál. Ale jak správně uvedla paní inženýrka Firbachová, to je věc sdružení. Tady je to vzpomenuto jenom, co se týče zřejmě toho rozpočtu v rámci celého toho projektu. Přesto ještě se jednou hlásí pan Poledníček. Chtěl bych tedy, jestli je to možný, požádat o písemnou odpověď na ty položené otázky. Dobře. Vidím, že Šárka Ružičková. Ano, bereme na vědomí, připravíme odpověď, co se týče Sdružení Krušné hory Západ. Já bych jenom lehce připomněl, že samozřejmě je to právo každého zastupitele. Na druhou stranu, pane Poledníčku, vy můžete požádat i to jako zastupitel přímo, i to Sdružení Krušné hory Západ. Dobře, já našim kolegům, úředníkům řeknu, oni to udělají. Tam se, jestli někdo další se hlásí do rozpravy. Pokud tomu tak není, tak dávám slovo návrhové komisi. Zastupitelstvo města na základě usnesení valné hromady Sdružení Krušné hory Západ ze dne 10.9.2012, kdy byla odsouhlasena změna financování projektu budování kapacity pro rozvoj regionu Krušné hory Západ, a to financování projektu z vlastních zdrojů obcí a měst bez čerpání úvěru Sdružení Krušné hory Západ a snížení podílu spolufinancování projektu od jednotlivých obcí ze 7,5% na 5%. Schvaluje příspěvek z rozpočtu města Ostrov na předfinancování projektu pro Sdružení Krušné hory Západ ve výši 100% podílu nákladů na projektové dokumentace pro město Ostrov s tím, že po vyúčtování a přijetí dotace Sdružení Krušné hory Západ příslušnou část příspěvku bezokladně vrátí městu Ostrov zpět. Děkuji. Dávám hlasovat o tomto návrhu na usnesení. Usnesení bylo přijato, slovo má návrhová komise. Zastupitelstvo města mění své usnesení zastupitelstva města číslo 25/11 ze dne 26.1.2011, a to ve smyslu snížení výše svého podílu spolufinancování projektu ze 7,5% na 5% z rozpočtu města Ostrova. My hlasujeme nyní o tomto návrhu. Usnesení bylo přijato a slovo má opět návrhová komise. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření číslo 109/2012. Zařazují se výdaje do rozpočtu města pro rok 2012 ve výši 624 tisíc korun českých u odboru rozvoje a územního plánování na poskytnutí finančního příspěvku pro Sdružení Krušné hory Západ na předfinancování projektu ROP registrační číslo CZ 109/2 100/30
00712, snižují se výdaje v rozpočtu města pro rok 2012 o 400 000 korun českých u odboru investic na řádku finanční příspěvek pro Sdružení Krušné hory Západ, PD, Společné centrum pro seniory a rozšíření kapacity pro seniory a snižují se výdaje u odboru rozvoje a územního plánování o 224 000 korun českých na řádku příprava projektu regenerace městského prostoru. Děkuji, hlasujeme nyní o tomto návrhu na usnesení. Usnesení bylo přijato a opět má slovo návrhová komise. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření číslo 111/2012. Zařazují se výdaje do rozpočtu města pro rok 2012 ve výši 32 000 korun českých u odboru rozvoje a územního plánování na poskytnutí finančního příspěvku pro Sdružení Krušné hory Západ na spolufinancování projektu ROP registrační číslo CZ 109/2 100/30 00712 a snižují se výdaje v rozpočtu města pro rok 2012 o 32 000 korun českých u odboru rozvoje a územního plánování na řádku příprava projektu regenerace městského prostoru. Děkuji, dávám hlasovat nyní o tomto návrhu na usnesení. Toto usnesení bylo přijato. Nyní můžeme přikročit k dalšímu bodu programu, to je bod číslo 8 prodeje. Bod číslo, nebo podbod 8a, je to žádost o koupi části stavební parcely číslo 107 a prodej stavební parcely číslo 108, včetně stavby na ní stojící, vše v katastrálním území Ostrov nad Ohří. Jedná se o Žižkovu ulici a jedná se o takový ten přístřešek na odpadové nádoby, který kdysi sloužil i jako přístřešek na odpadové nádoby nebo na popelnice pro dům číslo popisné 10, který byl v majetku města. Jak je tam uvedeno, majitelka přilehlé nemovitosti žádá o odprodání této části pozemku a jak máte i v materiálech, tak projednáním v komisi majetku města tato navrhla radě nedoporučit a i rada města v podstatě nedoporučuje zastupitelstvu prodej této nemovitosti. Můžeme projít vlastně dál. Další bod a je to bod číslo 8b, směna části pozemkové parcely 157, za část stavební parcely číslo 158, vše v katastrálním území Hluboký. Takže i zde máte, jakým způsobem se rozhodla o této směně komise majetku města a co doporučila radě města. Zeptám se zastupitelů, zase někdo chce přihlásit do rozpravy k tomuto. Dalším bodem je 8c, prodej pozemkové parcely číslo 638 a pozemkové parcely 639 v katastrálním území Horní Žďár u Ostrova. Jedná se o prodej manželům Michalovi a Ivaně Buriánovým v Horním Žďáru a je i zde doporučení komise majetku města. Zeptám se zastupitelů, zda někdo se chce přihlásit k tomuto do rozpravy. Pokud ne, můžeme přejít na další bod a je to bod číslo 8d, prodej části pozemků stavební parcely 404 a pozemkové parcely
2738/1 v katastrálním území Ostrov nad Ohří. I v tomto případě komise majetku města doporučila radě města navrhnout zastupitelům schválit tento prodej, a to paní Stanislavě Penteové, Karlovarská 198, Ostrov. Neptám se zastupitelů, zda někdo se chce k tomu přihlásit do rozpravy. Pokud tomu zatím tak není, tak přejdeme na další bod, a je to bod nebo podbod číslo 8E. Prodej domu číslo popisné 289, včetně stavební parcely číslo 370 a pozemkové parcely 2090/2 v katastrálním území Ostrov nad Ohří. Jedná se o nemovitost v Nádražní ulici. Zeptám se zastupitelů, zda se někdo chce přihlásit do rozpravy k tomuto bodu. Zatím vidím, že ne, takže můžeme přejít na další bod, a je to bod 8F. A je to směna stavební parcely číslo 2866, části pozemkové parcely 784/2 a části pozemkové parcely číslo 2813/25 za stavební parcelu číslo 2278, vše v katastrálním území Ostrov nad Ohří. Jedná se o směnu mezi městem Ostrov a společností Nemos Plus SRO. I zde komise majetku města, jak vidíte v materiálech, doporučila radě města navrhnout zastupitelům tuto směnu schválit. Přesto se zeptám zastupitelů, zda někdo chce vstoupit do rozpravy. Vidím, že ne. Takže další bod máme podbod 8G, prodej pozemků na průmyslové zóně Římská 2. Společnost KV Tisk SRO. Vidím, že zde se hlásí pan Poledníček, proto mu dám slovo. Děkuji. Já jsem se chtěl zeptat, jestli je nějaký důvod, proč tu parcelu prodávat předtím, než ta fabrika bude postavená. Si myslím, že by bylo lepší zůstat u té smlouvy o smlouvě budoucí a prodat to, až ta továrna bude stát, až ta tiskárna bude stát. Já se ještě jednou zeptám na ten dotaz, o jakou fabriku nebo o čem to mluvíte. Myslím tu tiskárnu, jestli tomu dobře rozumím, tak společnost KV Tisk požádala o další pozemky vedle své tiskárny kvůli rozšíření výroby. My teďka měli smlouvu o smlouvě budoucí a jestli jsem to správně pochopil, tak to chceme té tiskárně prodat rovnou a oni pak budou stavět. Tak se ptám, jestli by nebylo lepší to nechat na smlouvě o smlouvě budoucí a prodat jim to, až ta druhá budova bude stát. Tak v podstatě, pokud já vím, tak i v tomto případě se jedná zřejmě z důvodu toho, aby mohl ten podnikatelský subjekt tu vlastní, ten pozemek, pokud ho získá, tak v případě nějakého úvěru použít na krytí toho úvěru. Obdobně jsme takto postupovali i třeba v případě firmy, tuším, že GEMAR, ale nicméně na zdůvodní se můžeme pozeptat ještě pana vedoucího odboru majetkové správy. Já nevím, jestli to nebylo špatně pochopeno, ale rada schválila pronájem nejprve těchto pozemků. A teprve, až bude provedena stavba, tak potom vlastně je tady doporučení na prodej.